Náš film Architektura ČSSR 58 až 89 je vlastně takovým uceleným souhrnem československý poválečný moderní architektury, ale nejen to, ale je to vlastně i taková jakoby analýza našeho vztahu k prostředí, ke krajině a okolí, v kterém žijeme. Obecně existuje takový zjednodušující pohled, že se jedná o komunistickou architekturu, ale já doufám, že ten náš film tady tenhle ten mýtus vyvrací, protože ta zdejší architektura z toho světového kontextu nejenže nevybočovala, ale vlastně přímo organicky do něj zapadala. Čili i přesto, že tady byla železná opona, tak ty autoři a autorky měli prostě příležitost občas za ty hranice vyjet, měli příležitost sledovat nějaký západní časopisy a chtěli navazovat nebo tvořit stejnou architekturu, která se dělala v tu dobu na západě a nemá to s ideologií nebo s komunismem vůbec nic společného. Mal jsem taky pocit, že tohto roku jsme už trošku narazili na limity, čo se týká kapacity filmových sál, protože na mnohých představeních je na takých celkom nečakaných, například dokumentárních, bol zrazu Dom umenia, který má 600 miest úplně plný, dokonce ľudia ešte sedeli a na schodoch po bokoch tej sály. Napríklad som si pozrel slovenské dokumenty, ktoré boli v súťaži Cinematic Doc, a to som celkom bol potešený, že vlastne z tých filmov ani jeden nie je taký, a na ktorý by som sa nerád pozeral. Proste ani všetky tie filmy sú niečím zaujímavé, proste niečím sú originálne, a to si myslím, že je dobré, pretože to svedčí o tom, že aj školy pracujú správne, že proste z nich vychádzajú talentované deti, ktoré potom vlastne nakrúcajú v profesionálnom prostredí. Pre mnohých z nich to bol prvý film, ktorý tu uviedli, a je to, povedal by som, celkom optimistický pohľad do budúcnosti.